Musíme vypadnout. Mám tu počkat. Na co? Nejsem jasnovidec. Ne, jen to každýmu říkáš. Podle vás jsem v nebezpečí, jde totiž o bankovní loupež. V novinách nic není, kdy k ní došlo? Před 4 lety. Takže je to nevyřešené. Kde pak? Jediný, kdo něco věděl o penězích, byl můj manžel. Já to vím. Oni ne. Agentura Jasno. Dnes o 16. na Wow.